Brzdi, pando! Co když je ten pravý? Dobrý večer. Dovolím si nabídnout speciál... Až tak rádi! Je to ňamka. No, jen drobet bez chuti. Nemáte sůl? Obávám se, že právě došla, pane. Taky objednej a navrh něco na zub pro naše hosty. Konečně jsme kápli na domov. Krabko, ty jsi to dokázala. Co to je? Máme jen tuhle krabku a za moc jí vděčíme. Bez krabky se neobejdeme. Je to leďák a čtvrtý bratr. Popravdě, nic horšího než ztrátu krabky si ani neumíme představit. Krabka je fuč! Nejspíš se zašantročila. Kde byla naposled? Přímo tady! Jsou to dvě vteřiny! Nechápeš? Můj milý bezlostnej pando! Naši krabku ukradli! Jen račte! Vítá vás starý dobrý Zelňáko! Tyjo! Co je to? Tohle? To je obraz! Ne, myslím tamto! Aha, to je hrad! Kde může žít jen předurčený král? Předurčený král? Zde je to napsané. Před Zelňákovským hradem spočívá prastarý kámen svírající legendární meč. Bezpočet rytířů a šlechticů se pokoušel meč vytáhnout, ale meč se ani nepohnul. Legenda praví, že meč pozvedne jen pravý následník trůnu. Takže ten, kdo vytáhne meč, se stane králem? Ano, přesně tak. Pravý král však nemá vládnout jen silou, ale být moudrý, nesobecký a... Smím to zkusit? Jsem fakt sila! Tup, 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 tup. Jsi právě řekla, že to není jenom o síle. Neslyšel jsi, kdy jsi Chceš-li zkusit pozvednout meč? Prosím, jen si posluš. Meči, třes se! Co se tady děje? Kdo zase tahá meč? Je to malý medvídě.